Čusy, Žuvrejka, a dneska tady máme další videjko, zase z další pošty s Maky. Čusík! Já opět říkám, Maky na zase nic neříká. Či měla tam do mobilu, že jo? Jo. Já to věděl. No, dneska lidi se rovnou nacházíme na letišti, protože Maky chce letět letadlem. Ale ne, Maky, nebudeš tverkovat na letadle. Dobře. No jasný, v pohodě. Je dobrý. Dobrý, vrhneme se do toho. Máme tady rovnou hned nějaký new delivery, že bychom rovnou to mohli spustit. Já doufám, že se nám tady neukáže helikoptéra, což já troši... Já to věděl, že bude helikoptéra, no. Já jsem to zrušil, schválně. Já chci teda letět tou tím letadlem, protože vím, že poprvé, když jsme letěli letadlem, to bude tady podle mě, tak se nám to fakt jako nedařilo. Takže to bylo fakt jako na prd a třeba bychom to mohli teda jako zvládnout. To taky ne. Hele, to je ryba. Je, no. Chceš tady rybu? Tady zkusit rybu. Dobře, tak tam hoď na to rybu. Máme to dát do toho restaurantu pro info, jo? Počkej, a my o co, že to musíme dát nějakým, pod nějakým určitým úhlem? Jo. Bude to stačit? Takhle? Co myslíš? Počkej, já tam na to zkusím dojít, protože ono to moc... Počkej, já takhle ne, potřebuju, aby se to rozjelo. Moc to jako nejde tam dát. Tohleto. Přijde, že to nechce... Aha, takhle. Hoď to na to. No, Maky na zatím. Tady ne, Maky. Dobře. Tady to nefunguje. Takže takhle. Lidi, jestli chcete další díl, zase z pošty, tak hoďte samozřejmě like, budeme za to moc rádi. A když to bude 1500 lajků, už bude fakt parádička a teď musíme ale vymyslet to letadlo. Nevím, tak do něj nastoupíme a prostě někam pojedem. Asi jako jo, protože tady jako žádná jako mise s tím není teda jako, takže chceš letět ty nebo já? Ne, let ty, já se budu držet. Teda... tak se chytni tyho, ty... No, teď já se snažím tam vyskočit. Dobře. Tak. Dobrý. Drží se? Jo, držím dobře, se. Dobře, tak. Vidět teda ne, že ne, ale to letadlo je taky na jednu stranu, jak tam seš. Sakra. Jseš asi Maky tlustá. No, já za to nemůžu. Letíme! Jak dlouho? To nevím. Počkej, dobrý, v pohodě, kam vůbec letíme? Já vůbec jsem třeba sem klidně na tyhle ty ostrovy, to je opět jedno. Ok, takže budeme na vacation time. Tam je nějaký tornádo pouštní. Maky, mám se pustit? Ne, ale proč najednou si jako ta tvoje postavička začala řvát před chvilkou? Jo, jsem se ani nevšimla. Já jo, má úplně začala řvát, opět, co se děje, sakra. To asi spíš jako rychlej přesun někam, než, hele, bum. Balón. Ty, dali jsme to dobře, co? No, jako dobrý. Tak jdem na balón. Zasekla jsem se. Chceš balón zkusit? No, to bych se nemohla ale zaseknout. Co tam děláš s tím kaktus? Já jsem zasekla, už dobrý. Ty ses přilepila na kaktus, ty prostě máš na kaktusy. Můžeš mi říct, kam chodí? Co to tam děláš? Já nevím, už to mám v pohodě. Boha, dobrý, jdem na ten balon, uvidíme, co s tím balonem, jestli máme něco třeba odvést s tím balonem nebo jak, no. No, uvidíme. Mohlo by být. Skválně. No, věřím, to nevypadá, že bychom jako něco měli odvážet balonem. A jo. Nejme ten balon jako jen, že jen tak. Tady jdem do balonu. Ale kadí bouda. Ale nic to nedělá. Počkej, ne, Makina. Já si srandu. No. Tak letíme, pojď. Musíš chvilku počkat, já jako potřebuju nejdřív palivo. Nebo jako dát musíš tam dát nahoru. Teď jak to? Zase nejde. Tak to počkej, já to zkusím. Usta. Tak. No. Tak mě to zase nešlo. Je fakt divný, že ti to nejde. Nevím. No kam letíme? Já nevím, jdem se pokochat po přírodě. Po přírodě? No jasný. A takhle můžeme lítat. Aha. Ježišmarja. Lidi, jsme krásně ve vzduchu a můžeme si... Jo, bychom mohli natáhle tu horu, na tu druhou, co jsme jako... Minule jsme byli na tý sněžní, nebo co to bylo, tak teďka bychom mohli na tu druhou. Jo, tamhle na tu. Oh. Alebo jako takhle, já jsem chtěl zkusit furt ten event, nechceš zkusit ten event? No tak jo. Tak vleze má ten event, protože ten tady máme už od minule, on jakoby by to mělo být něco ve stylu, já nevím,
jsou tam mimozemšťani, kteří vás jako vtáhnou do svého ufa. Tak trošku jako nechápu, jako co to bude, ale pak radši dáme respawn at HQ. Jo. To bude daleko jednodušší, protože než se tam dopravíme tím balónem, tak by to bylo půl roku. Jsme měli výletní cestu. Měli no. Taky to. A ty jsi zkazil. Máme líbank. Foj. Dobře, tak jdeme teda tam. Tady jsou teda ty mimozemštění, zároveň teda ten event, vidíte to tady, to je ono. Laser baráž, kooperativ. Vlez do toho. Jdeme tam. Whee! OK. Můžeme za to získat nějaký jako skiny, dobře. 2 ze 2, jsme tady, takže co máme dělat? Já letím. Já teďko nechápu, jako co tady máme jako. Mám nějakou helmu. Čma, kde jsem se to respawnula? Máme jako se tomu vyhýbat? Já nevím. Jako, nevím jako jak dlouho mám čekat, o to jde jako. To je taky jako. Nebo máš přežít, protože mě to tam už nejde to. To jako pornout se tam. No jasně. Já tady teda jako běhám do kolečka jak dement. A zatím teda jako nevím, na co jako mám čekat, prostě jenom jako jak dlouho mám přežít jako třeba, jo. Jako tady je dole napsáno jako high score, takže. Kolik tam je high score? No zatím 0-0 jako. Aha, takže já mám tady jako přežít co nejdíl, tak počkej, já se nechám zabít. Try again to unlock the following rewards. No ale jako jak dlouho tam mám jako čekat, to fakt jako nevím, no. Každou má to. 55 skoro minut tam byl. Ho, nevadí. OK, tak to jsme teda vyřešili. A co máme třeba tady? Hele, tady máme dokonce nějakou dodávku a možná tou dodávkou budeme moci něco převážet, schválně. To bylo celkem dobrý. Aha, tak ne. Nebo jo? Ne. Jo. Ne, já mám vzít právě tohleto. O ne, kašlo, to vezmem to do ruky. A víš to, že máš tu helmu na sobě? Vím. Jo. Ale jako, taky to, jo, super, mám to. Jo, tudy, tak, pojď to tam. Je to tam. Dobrý, 75 jsem získal. A odemkla se nám bugina, která je teďko dostupná na HQ. Cože? Trošku nechápu, ale dobře no. Maki, kam to jdeš? Nevím, čekaj, já se tam chci dostat. Ty si chceš nechat odbouchnout? No to bych se tam musela dostat, jenže ono to jako nejde. Dobrý, jsem tam. Počkej, co teďko mám dělat? No, nevím. Oho, dobrý. Dobře. Teda asi se bouchnu do hlavy. Makinu jsem krásně odbouchnul. Dáme do háje. Tak pojďem. Bože můj. Já si myslím, že bychom měli asi dovážet. Dodávat nějaký další věci. Maki se utopila. Dej Maki respawnium, klasický. Pojď jsem. Jo, ty jsi tamhle. OK, tak jo. Já zajdu za Maki a půjdeme teda dělat nějaké další dodávky, jo. Tam máš nějakou dodávku do bez helikoptéru, víš? Jo, to ty. Jsme už dělali jednou. To nám nešlo, co? To nám nešlo. Tak schválně to zkusíme po druhé, protože. Jako myslíš si, že už to jako zvládneme, jo? Jo, to by možná mohlo jít. Schválně, protože já nevím, já už jsem se tak trošku jako. Asi jako naučil jako to řízení, jo. Dobře. Tak počkej, barel. Hej, mě štve tady na té hře, že prostě některé ty věci je vždycky jenom pro jednoho. No jasně. Já se tady jako můžu držet. Tak se drž. Držím. Držíš se? Držím se. Jo. Tak jenom přemýšlím, kamže to mám tamhle dovést, jo. Nedržím se. Tohle já tam dojedu. Dobře, tak Maki dojede. Já mezi tím teda takhle tady krásně dovážím barel. Ne, opáš se. Jako ta helikoptera, ne, ale je to docela dost obtížný. Failed. To nedal, jo? Ne. Tak Maki jede s buginou. Maki jede s buginou. Jako, ne, že ne, je to fakt obtížný s tou helikopterou, já vůbec nevím, jak se to má ovládat, ale letadlem je to fajn. Takže jestli, počkej, tam je booster club nějaký, ok, zajímavý. Proč nemůžeme něco dovážet tou buginou? Nevím.
Tadyhle to jsme už dali, 48 sekund. Co mám nějakou tady další dodávku? Tohle jsme ještě neudělali, halečky. Tak. A můžeš mi říct, proč je tady ten deštník? Nevím, obráceně, viď? Jo. Ale tady máme další objednávku, hodil jsem to tam. A jdem to dovést, pojď. Dobře, tak keď. Tady, přes rampu. No. Dobrý, je dobře, že to není křehké. Kdyby to bylo křehké, tak jsme... Pohodě. Makina tady s Buginou. Maky žije. To je hlavní. Tak. Ještě otáčím to. Otáčím to a jedem. Jedem, pojď. Uiii, jo. Dobře. Ale hlavní je, že to mám teda donést sem, jo. Že... Jo, hlavně, že to nemá žádnou životnost. No. Dostaneš tě z toho, jo. Dobrý, už to tahám. Pojď. Tak pecké, jak to tam, hoď. Pojď. Je to tam. 25 jsme dostali, parád. Krása. Aspoň něco. Oni tak čekali, jo, že to budeš mít za chvilku, no. Bohužel, tobě to trvá. No. Maki, teď si vyber nějakou ty. Nějakou já, jo. Jo, a nechám to čistě jenom na tobě. Dobře, tak tuhle třeba. OK, tak to otevři. No, mám tu děda. Neudělej to ty. Dobře. Nahoru? Tak. Počkej, tohle mě bavilo. Jo. No jasný. Dobře, tak to jsem teďko zvědavej. Úplně až nahoru to máš dát, jo, pro info. Jo, pohoda. Prej, tohle to mě bavilo a makina tam na ní nemůže vyskočit. Tak jeď. Šedu. Tak. A musíš mi to tam hodit. Dobře. Mám to? Tam to není. Já se snažím, počkej. Dobrý, v pohodě, já si počkám. Tak. Můžeš mi vysvětlit, co ta moje postava dělá? Já nevím, proč to bere za zádama, jako. To ona. Stále ne, jako. Já se snažím. No. Dobrý. Jeď. Ještě. No, možná stačí. A tady dopředu. No. Ještě. Dobrý, teď. Dopředu. Je to dám. Pecka. Tak teda nechápu, jako, jaký stroj by dokázal to dát takhle vysoko. Takhle vysoko, hele, nevím. Mě by spíš zajímalo i jakoby ty tyče, kde jsou. No jasně, ale tak to by asi nikdy v životě podle mě nešlo. Jo, to asi ne. Tady máme potom nějaký baráky, jo, takže tady u toho máme taky nějaký jako něco, že máme teda někam dovést. No jasný. Takže pojďme to tady teďko zkusit, jo. Klasika, take the ramp if you're confident. Tak, hoďte to tam a Maki můžeš. Maki jede. Jeď Maki. Vem si tu. Buginu si vemu. Ano. Maki najede. Dobrý, už nemá to životnost. Nemá, no, to je pár dobře. Možná jediný dobrý. Jo, je to jediný dobrý. Jak tak kouká. Hele, vezmu to ručně. A nebo pojď, no. Nebo dám ti to na Buginu a ty to zkusíš dát. Pokud to tam dám. Berou dozadu, boha. Těma jako rukama, víš, jako dozadu. Já jsem koukám, já jsem kochám, v pohodě. V pohodě. Máš to tam. Jedu. To je hezky doleva a... Jo. Já se taky kochám. Užívám si to. Chápu. Tak, držím to nad hlavou a běžím. Když i já tam budu rychlejší. Hej! Ale asi, to jsi tam měla doběhnout. Co to bylo s mojí nohou? Nevím, zasekla ses. $25. Maki, já byl zase zaseklej. Jak jsi byla zasekla jednou ty. máme ještě dodávku něco tady, zase podle mě na 100% helikoptéra. No, tak to je jasný, když tam máš to háčko. No, tak teď to necháme na Maki. Já nevím, jak se s tím ale jede.
Tak ale vysmání, abych ti nechytla. Dobře. Já se chytím tady vedle, jo, potom. O, šoupni si to tam. Dobrý, máš to tam. Já se chytnu. Dobře, a jak se s tím ovládá? Co je který tlačítko? Hele, musíš obě dvě držet. Co tak vím. Počkej, nedržím se furt. Jak se osaka... Počkej, ne! Já se chci chytnout. Ale nevím, proč to nejde. Vypadni, ježiš, od tamtuť. No! Budeš se hýbat tak? Ne, toho se dotknout nechci. Vidíš to? On se nechce chytnout. To je jedno, tak jedem. Kam jedem? Vůbec. Ne! Nahoru tu máš odvést. Už to přeletěla. Ale v pohodě, zlítla jsem. Dobře, to je hlavní, to je pravda. Že jo! Bože můj. Karavina. Jako já nevím, jak se fakt ta helikoptéra ovládá. Hustý! Dobře. Trapný. Trapný. Chtěla jsem víc. Já myslím, že bychom to tady asi mohli ukončit, no, protože... Tohle to byly fakt dneska kaskadérský kousky teda, ne že ne? A uvidíme se asi někdy příště, už tak u nějaký zase další pošty. Tak jo, jde se zatím, čus. Čus.